Vážení přátelé, rád bych vás přivítal u druhé epizody mé kratičké minisérie Cesta k Tour de France 1940, čili představení, chcete-li přeříkání novinek chystaných v rámci druhé kapitoly pro Postscriptum. Podobně jako minule se podíváme na jednu novou mapu a také druhou hlavní stranu bitvy o Francii, Wehrmacht ve verzi 1940. Nutno pro úplnost dodat, že dnešní epizoda potěší srdíčko všech fanoušků československých zbraní a techniky před druhou světovou válkou. Druhou mapou, která bude k dispozici hned při vydání, bude Dinant, malé malebné městečko ve frankofonní části Belgie. Mezi 12. a 15. květnem 1940 se zde odehrála důležitá bitva, během níž se Němcům podařilo udržet jedno z vytvořených předmostí přes řeku Mázu a mohli pokračovat ve svém sprintu na západ. Průlom ve spojenecké linii v tu chvíli činil od města Namur až po východní konec Mažinotové linie. Bojů se zde zúčastnila také například Rommelova 7. panzerdivize Duchů. Zajímavostí je, že Dinant byl svědkem bitvy mezi Francouzi a Němci už v roce 1914, konkrétně 15. srpna 1914, během níž byl krom jiných zraněn také jistý poručík Charles de Gaulle. Bohužel, o pár dní později bylo také místem masakru 674 místních obyvatel saskými jednotkami, což byl největší masakr provedený Němci v prvním roce války. Co se týče představení nové frakce, jak už padlo v úvodu, je to logicky opět Wehrmacht, jenže tentokrát je ve verzi roku 1940. Zapomeňte tedy na své oblíbené STGčka, Panzerfausty, Panzerschrecky, K41, K43, MP40 nebo kulomet MG42. O 4 roky dříve měli němečtí vojáci v rukách docela jiné vybavení. Tedy samozřejmě s čestnou výjimkou snad nesmrtelné pušky K98 od Mauseru. Samopal MP34 je jedním z předchůdců nejpopulárnějšího MP40. Tento původně rakouský samopal Steyr Solothurn S1-100 se do výzbroje německé armády dostal po Anschlussu Rakouska a svým vzhledem asi nejvíce připomíná prvoválečný MP18. Vnitřní mechanismus je však dost odlišný. Po březnu 1938 Němci ve výrobě tohoto samopalu pokračovali ještě další 2 roky, dokud se nepřešlo na výrobu již zmíněného MP40. Přesto se MP34 podívala na bojiště v Polsku a právě Francii, kde jej nejčastěji používali členové Waffen-SS. Wehrmachtácký kulomet bude českému srdíčku velice blízký, protože půjde o československý ZB26. Jedná se o vzduchem chlazený kulomet z poloviny 20. let od konstruktora Václava Holka. Jehož přímým následníkem je například britský Bren. Chvíli se vyráběl také po druhé světové válce. Československá armáda ho hned zařadila do své výzbroje, vyvážel se do spousty zahraničních zemí a v září 1938 jich bylo k dispozici něco málo přes 34 000 kusů. Němci se je po vzniku protektorátu rozhodli dále vyrábět v brněnské zbrojovce a vžilo se pro něj označení MG26T. Opět jej používali především vojáci Waffen-SS, neboť ze začátku války neměli úplně dobrý přístup k zásobováním Wehrmachtu. Protitankovou zbraní bude Panzerbuchse 39. Tentokrát je čistě německá protitanková zbraň vznikla v roce 1939, a to vylepšením předchozího modelu, pouze o rok staršího Panzerbuchse 38. Byl použit již během invaze do Polska a během operace Barbarossa bylo k dispozici přibližně 25 300 kusů. S výrobou se skončilo ještě téhož roku, ovšem PZB-39 lze najít ve výzbroji Wehrmachtu i během invaze do Normandie roku 44, byť už v tu chvíli bylo dobré maximálně proti lehce pancířovanému vozidlu. Poslední představenou zbraní je pak granát model 1939, takzvaný vajíčkový granát, vyráběný po celou dobu druhé světové války. Co se týče tanků, Němci na vás vyrukují se staršími předchůdci pozdějších klasik. Prvním z nich bude Panzer II, německý lehký tank vyráběný od roku 1935. Původně byl projektován především jako průzkumný a cvičný prostředek, stejně jako dočasná náhrada za připravované a spožděné varianty s označením 3 a 4. V mnohém tedy navazoval na svého staršího bratříčka Panzer I, díky čemuž jej překonávali zahraniční období jako například ruský T-26, španělský BT-5 nebo československý LT vzor 38.
Naposledy se ve větším množství objevil na začátku operace Barbarossa a do konce roku 1942 byla většina strojů stažena z fronty. Jeho kolegou bude jeden z tanků, který jej prý svojí kvalitou převyšoval, tedy československý LT vzor 38, neboli Panzer 38T. Návrh pochází z roku 1938 a společnými silami jej vyráběly společnosti ČKD a Škoda. Původním cílem byla snaha nahradit předcházející LT vzor 35, jehož složitý podvozek trpěl značnou poruchovostí. První objednávka činila 150 kusů, kterou si již bohužel vyzvedli místo naší armády členové Wehrmachtu. V tu chvíli byla výroba dalších kusů dokonce zastavena, ovšem velice brzo Němci otočili názor a s postupem času si objednali dalších až 1396 tanků. Jediným novějším modelem by měl být Panzer IV verze D, jehož bylo celkově vyrobeno přibližně 250 kusů. Jedná se o tank vyvíjený od roku 1933, přičemž první prototypy se objevily na přelomu let 35 a 36. Používal se po celou dobu druhé světové války a byl původně navržen pro podporu postupující pěchoty, kvůli čemuž byl vyzbrojen dvěma kulomety a krátkým 75mm kanonem KVK-37L24. Teprve po útoku na Sovětský svaz bylo nutné rychle přijít s odpovědí na dominující T-34, čímž vznikla varianta F-2 s dlouhým 75mm kanónem KVK-40L43. Je zajímavostí, že je po válce až do roku 1967 používala Sýrie a jeden z těchto kusů se dokonce nachází v Izraelském muzeu. Krom tanku byl představen také jeden z legendárních německých motocyklů se sidecarou BMW R75. Podle zveřejněného obrázku by měl být vyzbrojen dokonce i kulometem, tudíž půjde o velice zajímavé útočné vozítko, který mi osobně připomíná tak nějak některý z Battlefieldů. Nicméně, paradoxem je, že se tenhle motocykl začal vyrábět až rok po bitvě o Francii, společně se svým konkurentem Cundab KS750. Nejvíce se dočkali svého využití v Rusku a severní Africe, přestože se nakonec ukázalo, že stroj Cundapu je tím lepším. Armáda však tlačila na standardizaci obou výrobců, tudíž se o rok později objevil společný hybrid Cundap BMW, tedy kombinace motorky Cundapu se sidecarou BMW. To je tedy z druhého vývojářského deníčku prozatím vše, já vám děkuji za pozornost a upřímně řečeno jsem velice zvědav, co nám vývojáři natělí pod stromeček. Dost možná už nějaký peč, co? Uvidíme.